takhle přijel tetovat si vlastně chlapa a říkal, co prv byste chtěl? Hejte si, já jsem byl na voně u tankistů, víte, a takový nostalgie by se chtěl, jestli by se schopný mě na záda vytetovat tank. Samozřejmě, položte se, že jo. Trrr, hotovo. Říkal, takhle rychle, jo. Ty jsou to 4 písmena, že jo. Blondýna jede v autě a teď si všimne dva chlapy, úplně stejný, tak zastaví, stáhne okýnko a říká, Ježíš, vy musíte mít tak hodný rodiče. Oni vás i v tomhle pokročilém věku oblíkají úplně stejně. Stejný blůzičky, stejný čepičky. A frajer, takže si připravte doklady. V Kanadě přijechal do zelení, říkal, co byste chtěl? Hejte, já bych si chtěl půlku hlávkového zelí. Říkal, no tak prosím vám, vemte si celý to malý. Ne, jak si půlku. Prosím vás, je to malý a nestojí to. Ne, jak si půlku. Prosím, jak to budu krajet, tak se jim to rozpadne. No tak to krajete po letech, že jo. Lidé dozadu za vedu si říkal, pane vedu, je tam nějaký hovado, se prej půlku hlávkového zelí. Otočí se, on stojí za ním, říká, jo a tady ten pán, že by si koupil tu druhou půlku. A vedou si říká, ale vy jste takový pohotový, já mám v Edmontonu velký obchodní dům, nechtěl byste tam dělat vedou si? Říká, tam já nejdu, tam se říká hokejisti, nebo kurvy, tam někdo, no dovolte, tam bydlí moje manželka. Říká, je, a manželka hraje útoka nebo v obranu, jako. Přijde do hospody počítačový expert, ajťák, a říká, dejte mi panáka, já jsem úplně mimo, člověče. A co se stalo? Hele, přijdu domů, v předsíni takovýhle boty cizí. Tak si říkám, Jendo, opatrně, bacha, teď koukám, na zemi hadry rozházený, džíny, podprsenka, trenýrky. Tak jdu dál a říkám, Jendo, pozor. Odevřu do kuchyně, hele, ta moje stará nahá, vedle ní nahej chlap, úplně cizí. Teď já na ně koukám, oni ten výsměch v těch očích, tak běžím k počítači notový, že mi ty svině vyměnili heslo. Tři myslivci sedějí v hospodě, jeden říká, chlapi, já mám nejchytřejšího psa v republice. Já mám českýho fouska, rozumíš? A jdu s ním do lesa a najednou kňour, ale takovejdle. Tak sundám pušku, zlomím, že nabiju, šahnu, já nechal patrony v hájovně. Tak jsem řekl Čoklovi, Argo, sedni, dal jsem mu očuchat tu pušku, hele, on odběh, za 12 minut přilít z hájovny a přines mi patrony. A druhý říká, no to mám chytřejší psa, já mám ohaře, jdu s ním do lesa a najednou jelen, no ale vidlák, říká, musím tě zhasnout, kamaráde, šahnu, puška nikde. Tak jsem řekl Čoklovi, Bene, sedni, dal jsem mu očuchat ty patrony, Čokl odběh, za 31 minut přilít z domova úplně splavený a přines dvě pušky, abych si vybral, kterou budu střílet. A třetí říká, no tak to mám nejchytřejšího psa já mám Rottweilera. A jdu s ním takhle na oblídku revíru v létě, viď, teď upnutý v té kamizole ještě s mojí starou, říkám, nevykoupeme se v rybníku, když je takový vedro? A ona, no to bych ráda, ale pardon, nemám plavky a bez plavek do toho žabince, to mě nikdo nedostane, to je o nějakou nemoc. Tak jsem chyčokla za obojek, sundal jsem jí bombardáky, dal jsem mu očucha čerta, pustím ho, hele, za 6 minut přilít z domova a přines plavky. Ne. Přitáh souseda za koulem. Přijde liška za vlkem a říká, hele, nemáme se na práci, co kdybychom dali přesdržku tomu zajícovi? Říká, nebo mě nemůžeme udělat přesdržku jen tak pro ní za nic. No tak si vymyslíme třeba, jestli má čepici, proč ji má, když ne, proč ji nemá, že jo? Tak jo, přijdou, ahoj zajíci, ahoj prej. Máš čepici? Ne, prás, bum, řák, hvíz, jo. Druhý den zase lička, pojď, zase dáme tomu zajícovi krásný přítečka, co si vymyslíme? No, třeba jestli má cigára, když by s filtrem, proč ne, bez filtru, když bez, proč ne, s filtrem, přijou. No za zajíci, ahoj, máš cigára? No a chcete s filtrem, anebo bez filtru? A liška říká, pojď se ten kurva zajíc, on už zase nemá čepici. No
protože se párkrát ujali bačovský fóry, tak Bača... Bača přijde do prodejny a říká, dobrý den, pripáčte, máte také tě fitlopty velké? Také tě velké fitlopty? Nemám. Jaj. A také tě podložky na jogu nemáte? A ona, já tu predávám alkohol můj. Jaj. Tak dvě flaše borovičky, ale boh vě, že jsem chcel cvičit. Přijde pán na vyšetření na urologii a pan doktor říká, už jste u nás někdy byl? Ne, ještě ne. Aha. Onanujete? Jo? Často? No to, když mám chuť, ono to neškodí. Tak s tím musíte přestat. Proč? Já vás jinak nevyšetřím. Jak se potká na kamarádi, říkal, čau, otíku, proč si budeš brát vedle s panelákou tu těopalíkou, tak tu veselou blondýnu. No, už máme ohlášky a jsme zaslumbený. Říkal, ale už jsi zjistil, jak to můj posteli. No, zjistil to těžký, ale někdo říká tak, někdo tak. A pan primář přijde na vizitu a dobré ránko, tak s čím pak jste tady u nás? Hemoroidy. No a co vám s tím dělají? No, každý ráno přijde sestřička, má takovou špejli, na konci vatičku, do tinktury, takhle mi to namaže a potřebujete něco? Ne, děkuju. Dobrý. A vy? Taky hemoroidy. A co vám s tím dělají? No, jako kolegovi, no, přijde sestřička, špejli, vatičku, do tinktury, namaže mi to a potřebujete něco? Ne, děkuju. A vy? Krční mandle. A co vám s tím dělají? No, každý ráno přijde sestřička. A špejli na konci vatičku do tinktury. A potřebujete něco? Jo, kdyby zítra začínala u mě. Abys to viděl takhle. Ženská jede v tramvaje a najednou se tím se tvrdilo ze zadu se otočí tam chlap baloňáčku. Říká, no čím vy dobytku to do mě dlobete, vy hovado dobytku jeden prasáku. A říká, jak to? No vidím, jak máte napnutý kalhoty. Mladá paní to má hned vysvětlit. My jsme dneska práci brali, víte, a pokladní neměl papírový peníze, tak mi to dal v rulice 50 korun, mám to tady v kapce. No snad si nemyslíte, že jo? No nic. Vystupuje na Karláku, otočí se, říká, hejte se, že jste dneska třetí obrali, to vám věřím, jo. Že pokladně neměl ty papírový, že to máte v ulice, v kapse, to vám taky věřím, jo. Ale že vám z Václaváku na Karlák přidali, to už je moc, ne? A dvě blondýny takhle slaví Silvestra spolu a jdou zlitý úplně jak dogy domů. Jdou kolem hřbitova, jedna říká, Lído, mě se chce hrozně kakat. A víš, že Máňo mě taky? A kam půjdem? Na hřbitov, tam nikdo není. Tak přelezou přes zeď, sundaj bombardáky a... Hele, Lído, a čím se utřeme? Já se utřu kalhotkama. Já ne, já mám kalhotky za 2500, víš, takže... Přitáhne nějaký věnec, který nahmatá. Ráno se potkají chlapi od těch ženských a jeden říká, hele, tak ta moje Esmeralda přitáhla v 2:30 úplně na plech a bez kalhotek. A druhý říká, no, moje přitáhla taky v 2:30, úplně na kaši, bez kalhotek a u prdele nápis, všichni vzpomínáme hasiči Boršov. Pokud je kamarád, říká, Rudlo, co děláš, jsem se tě dlouho nevěděl, říká, teď jsem začal prodávat nábytek, víš. Ty jo, dobrý, no jak to jde, dobře, už mi zbyl akorát noční stolek, no. Přijde inspekce do blázince a teď odevřou na pokoj a jeden tam sedí na posteli a... Co to je? On myslí, že každou středu jezdí do Hamburku s kamionem. Aha, jo, tak jdou vedle, tam sedí druhej na posteli, drandí si Karla. On říká, Ježíš, a co tenhle? No ten, když odjede do Hamburku, tak ten mu zatím chrápe ze starou. Je takhle makáček nějakému lidovému léčiteli,
na prohlídku a říkal, hejte se, namočte mi tady do skumavky a poznám hned, co vám je, tak mu namočí, že jo, proč si to říká, tak pozor. Játra, dobrý, ledviny, pořádku, slinivka, jo, pozor, pozor, pan Macháček, jestli nepřestanete onanovat, tak budete mít tenisový loket. Říkal, prdá se, jsem v životě tenis nehrál, že jo, no. Přijde ke kamarádu, říká, hele, byl jsem u nějakého léčitele, prej podle moučí, že pozná, teďka prej, že mám tenisový loket, jo. Hele, já jsem v životě nedržel tenisovou raketu v ruce, jo. Že tenisový loket, hele, víš co, jdi tam, on tě nezná, já smrdnu do té zkumavky, ty tam namoč malinko manželka, máte kozu a ten smrdne, svaně, co ti řekne, víš. Tak přijde, tak pane si řiště, ukažte, já tak pozor, tak vy jste sterilní, manželka je gravidní, koza je březí, jo a ty máš kamarád, jestli nepřestane onanovat, tak bude mít tenisový loket. No takhle se ožerou jezedáci, jeden říká, hele, už jste někdy zkoušel s krávou? A on říká, ještě ne. Pojďme si teda vsadit, kdo to s ní vydrží díl. Dobrý, se vsaděj, zaleze první ke krávě, vyleze asi za půl minuty a říká, kluci, já to vzdávám, to je nesmysl, to je blbost. Jde druhý, vyleze za půl hodiny a říká, no, dva kusy, ale je to divný teda, člověče. Čekají na toho třetího, dvě hodiny, tři, furt nic. Tak jdou domů, ráno jdou do práce, on teprve vychází z té maštale, celý se klepe. A říká, ty jsi tam pigloval celou noc, jo? A on, já jsem ho omylem strčil do toho dojícího zařízení a ono to automaticky vypíná po 10 litrech. Sraz spolužáků z lékařské fakulty a teďka jsi po 10 letech a jsi řekl, tak co ty, Luboši, co děláš? Říkáš, no já dělám na chirurgii, na Karláku, víš, většinou si šiju teda, už jsem taky dělal dva slepáky, jako nemyslíš si. No a co ty, Zděnku? No já dělám normálně motole na Gindě, víš, já jsem ty holky měl vždycky rád, že jo. No tak většinou teda prášky nějaký, ale už jsem taky vyšetřil 17 let holku, nemyslíš si, jako. A co ty, Karle? No já jezdím do Indie dělat tam tu pánskou sterilizaci, víš, jako kvůli porodnosti, říká, ty vole, to je těžká operace. Není, si ho postavíš na stůl, trenky dolů, dvě cihly, pr, další, víš. Říká, to musí být hrozná bolest, no nesmíš tam mezi těma sila zabomenou palce. Ta 60-letá paní flákne to s ní na ulici, tak ji odvezou do nemocnice a ona v tom kómatu najednou vidí Pána Boha a říká, proč si mě bereš k sobě? A on, ne, já si tě neberu. Ty tady budeš ještě 19 let, 30 dní a 18 hodin. Takže máš času mraky. A ona se probere z kómatu a zavolá si ještě do nemocnice plastického chirurga, ten jí to vytáhne o 10 čísel doprava, o 30 dozadu. Nechá si ušít nový prsa, ostříhat, nabarvit vlasy, nalakovat nechty, nalepit řasy, vyleze před nemocnici, pff, sanitka je po ní, že? Teď vidí toho Pána Boha, říká, si děláš srandu? Si říká, 18 let a on, sorry, já tě nepoznal, vole. Taky Macháček, který se ježí, mláčí ženskou a čorky, nějaký lumpárny, se dostane do pekla. A přijde teďka tam kapitalistický peklo a socialistický. Jo, jdu do kapitalistického, bude vzít tam ženský cigára, šampáň, kaviár, jo, jointy nějaký. Říkám, ty vole, chlapi, a v čem je to peklo? No jednou za měsíc přinesou prkno s rybíkama, víš? Na to si lehneš, přijde parní válec a přijede ti. Říká, ty vole, tak to já ještě zkusím to socialistický. Tak jde do soce, zase ženský kaviár, buchty, jo, cigára. Říká, chlapi, a v čem je to peklo? No jednou za měsíc přijde prkno s rybíkama, na to si lehneš, parní válec přijede tě. Říkám, ty vole, to je jako tom kapitalistickým. Říkám, no není, vole. Jednou nejsou hřebíky, jednou není válec. Pak zase není to.